Teď a tady, dámy a pánové, začínáme maturitní ples Střední školy ekonomiky a cestovního ruchu Jihlava. Dobrý večer! Super! Teď přichází Ačkovéčko! Této školy inženýra David Vítek v doprovodu zástupkyně ředitele magistry Ivety Haklové. Dámy a pánové, co více dodat, to jsou oni hrdinové dnešního večera, Ačko, Bčko, maturanti! Pane řediteli, paní učitelky, paní zástupkyně, dobrý večer všem třem, abych tak řekl. Pane řediteli, ke mně se donesla informace, že spolu bychom měli spáchat v uvozovkách takový ten proslov. Přemýšlím, já jsem to měl s vámi provozovat už na začátku ten proslov, dáme ho teď? Jo? Já přemýšlím, jak já se za váma člověče dostanu, hele. Takhle, když vám tam, můžu tenhle? Mu tam podat, bude to? Panu řediteli, zkusíme tady, budete mít vyloženě pěvecký mikrofon, pozor, jo? To má náš Tomáš Štefka. Osobní mikrofon. A pane řediteli, předáváme slovo, je to vaše. Dobrý večer, tak dneska já mám premiéru, stejně jako vy, takže zdravím maturanty Šecru, Štopa AB a jedna. A někteří z vás mají dvojitou premiéru, protože máme tady dva první maturanty z oboru management aktivního volného času, zdravím kolegové. No, zdraví maturanty a chci jim popřát, aby jsme se tady už neshledali na tomto plese, jako s vámi, s maturanty. Takže věřím, že všichni úspěšně zvládnete maturantu a dneska si to užijte. Děkujeme krásně, pane řediteli, děkujeme. Lukáš Brickner a Ondřej Kocián. Jsou dámy a pánové, první dva pánové, kteří prošli vstříc maturitě po červeném koberci. Lukáš ten se řídí jediným heslem je bingos. Vůbec nevím, co to znamená, to si potom řekneme.
On ty oceán a vrata, který se řídím o tom, co je v domě, tak to není pro mě. Lukáš, Ondra, první, kteří v tomto okamžiku už můžou říct, jsem teoreticky letošním maturantem, maturantem roku 2020. To je pro vás Lukáš Brickner a Ondřej Kociák. Přichází Anička Kovářová. Konfety k tomu. Agnes, tak to je tak trošku zvědědovatá, jak se tady uvádí, ale i přesto je to prostě skvělá ženská. I přes její asociální chvilky nikdy nenechá svoje kamarády se bavit samotné a kdekoliv je potřeba, tak tam je. Ale jestli bude někdy někde čas a včas, tak to je prakticky otázka zážitku a na ty napomení důležitý věci. To je pro vás Zuzka Vojtěchová a Kája Pešová. Zuzka Vojtěchová, Zuzka, tak to je věčně pozitivní kamarádská osoba, která má jasně dané cíle a jde si za nimi. Svý ochotou vlastností má vždycky, nebo nás nikdy nenechá, nestází bez její každodenní zmatenosti. Co to být? Kačka Václavová! Že máte neskutečně tvrdohlavý člověk, který má rád úplně všechno hezky naplánovaný, i přesto se umí odvázat a v těch chvílích dejí všude úplně plno. Velmi často má záchvaty smíchu, její největší láskou je seriál Přátelé. Káťu můžete pozvat úplně na cokoliv, co se říká a co se tváří, víno nebo kafe. Katka Tůnová a Pája Kesmerová. Tůmová, Kačka, chytrá, opětavá, vždycky má všechno hotový včas, ale i přesto je velký stresař. Je upřímná a nedá se přeslechnout. Jejím snem je přestěhovat se do Anglie. A kdybyste se zeptali, na co tuto slečnu můžete pozvat, tak na tequilu, prosím pěkně. To byla charakteristika pro Katku. Pája Kesmerová a jejím motem, řekněme pro kompletně celý život je, nesnaž se, aby všichni zpívali tvou písničku, stačí, že ji zpíváš sám. Přestože je strašný puntičkář, tak se všeho bojí, ale nevzdává se svých velkých cílů. Jejím velikým snem je procestovat svět a poznat tak nové kultury. Já bych se chtěla věnovat i více svým koníčkům, jako je zpěv a taky kreslení. Krásné modré šaty na tom červeném komerci vytiknou pro Terku Krejčovou. Terka, tak ta umí být veselá holka, která je pro každou špatnost a proto ji můžete každý den vidět rozesmátou od ucha k uchu. Pozvat ji můžete na sklenici vody a pokud chcete něco ostřejšího, když tam hodíte citron, tak to bude úplně dokonalý. Už i Terka může říct si, jsem téměř letošní maturantkou roku 2020, mám to potvrzeno minimálně na té šerpě. Eliška Hlubářová a ta druhá Anet Klementová. Tak dozvíme teď, tak si vezmeme třeba Elišku. Eliška vypadá jako malý nevinný andílek, prosím pěkně, který všem pošle materiály do školy a tak všechny zachrání. Ovšem, nenechte se zmýlit, tahle holka v sobě nese ukrytého ďábla, který je schopný vypít flašku vína do 5 minut a potom vám zpívá celou noc. Sice trochu falešně, ale na superstar by to pít stačilo. Až ji dneska pozvete na nějaké to víno, tak věřte, že se během večera rozhodně nudit nebudete. Taková je Eliška. Hanetka.
Parlamentová, Eliška o Anet Zimna, mimochodem, že kdo nezná Anet, tak nepoznal zábavu. Ať už jdete kamkoliv, tohle holku se rozhodně nevásí, kterou vrodit, tak si nebudete. Není, že se zasmějete, ale je další hodání vám zjistit pozornost a vždycky se na rovnitě. Nejdeš, že ty výzkou, nebo podle Ani Plaškou vídá. Vyzeče, dámy a pánové, Eliška. I když vypadá jako andílek, tak umí to opravdu pěkně, ale pěkně rozpálit. Nedá dopustit na své kamarády a rodinu, když může, tak pomůže. S touhle dívčinou se člověk rozhodně nenudí. Ať už jde o její humor nebo vážnou konverzaci, tak vždycky dokáže zlepšit náladu. Moc pěkně to vypadá, tady z našeho pohledu krásná práce, dobrý, chytlavá melodie. Tak Patrik a Petrik, tak kluci nám řekli, že tohle pochopí maximálně 3 lidi prakticky na světě, ale řídí je společná věta, dokud nás Maďarsko nerozdělí. Ví zasvěcení, my ostatní jenom nevěřícně kroutíme hlavou a zíráme, ale přece jenom to je charakteristika, která vyznačuje právě tyto dva pány letošní maturanty, maturanty roku 2020. Pánové už to mají téměř spočetěno minimálně tou zmiňovanou maturitní šarpou. Sabina Pospíchalová. Sabina bydlí ve vesnici, za kterou se stydí, ale díky své skvělé kamarádce to tam zvládá. Má doma 3 psy, 2 želvy, rybu, kořičky a taky bratra. Miluje svou rodinu a hlavně svého přítele, její oblíbený drink, tak to je mojito. No a její životní moto já vám všem ukážu. Kája Valentová a Aneška Simonová. Co se mi zaliklo hned po úkolu, a to výchovy dítěte a maturity zároveň. Zároveň vypadá jako křehká hezká dívka, když však přijde blíž, zjistíte, že opak je pravdou. A její životní moto, proč já sem chodím? Velkou chanovnicí psů. Jedna z jejich každodenních povinností je práce osobní asistentky našeho Lukáše, které se zhostila statečně, a její životní moto zní lepší brečet v Barceloně než doplňte si sami. Kračka Havíčková. Pane zároveňství, už je jistný tímto sálem a taky informace o tom, že je Kračka Havíčková a super smysl humor. A každý se s ní jaksi zaspěje, což můžou spolužáci jistě potvrdit. Neodolá sladkému, kafíčku ani vínu. Kačka také ráda ujídá svačení ostatním, ale někdy si vystačí dokonce i s tou svou vlastní sláčovou. Kačka Vyhnáková a Niky Kaslová. Pojďme na tu charakteristiku. Kačka, tou začínáme. Kačka je tiché stvoření, zkrátka klasický introvert. V klubu ji rozhodně nehledejte, nejlépe se cítí doma a ideálně s nějakou dobrou knížkou v ruce. Je to kamarádka, jak se patří, a vaše tajemství si odnese až do hrobu. Kaččiným motem je
mluvit stříbro, mlčeti zlato. Jedna z letošních maturantek, které budeme přát hodně zdaru, za pár týdnů se to bude hodit a i na tu maturitu budeme za chviličku připíjet. Koho tu máme, tak to je taky Niky Kaslová. Nikoli je naprostý opak Katky, abych tak řekl. Její smích je slyšet na míle daleko, tato průmetka je na pro každou srandu a nudit se s ní pak i nebudete. Terka Brichtová! Tak tady se lidi tvrdí, že ne vždy má všechno úplně připraveno, ale vždycky to tak nějakým způsobem vyjde. Za volantem umí být pěkný nervák, ale v osobním životě je poměrně klidná a vyrovnaná žena. Pokud ji zrovna nevytočíte, což se občas může stát. Tohle je čtvrtá AB. Protože máme tu osobu, která vás, já se nebojím toho výrazu, krotila přece jenom nějaký ten pátek a vykrotila do té fantastické podoby, v jaké se teď nacházíte pár týdnů před tou maturitní zkouškou. A to je samozřejmě, jak vy říkáte, naše Táňa. Třídní paní učitelka, prosím pěkně. Ta je tu s námi. Třídní paní učitelka Táňa Pokorná, které teď rozhodně náleží. Jednak slova díků pravděpodobně tam teď probíhají. Ke každé ženě patří i kytice růží, ale hlavně je tam taky ta šerpa. Ta bezesporu učití paní učitelce prostě a jasně tak nějak patří. A pozor, je tam i obálková záležitost, nebo co pak to máme? Uplatečky. Jak se to říká, neber úplatky, nebo se z toho zblázníme, ano. Jo, to je dárkový průkaz, ale i to je úplatek, ano. I to je lehký úplatek. Maturanti, vypadá to nadějně, myslím, že letošní maturita klapne, paní učitelka je nadšená z dárkového průkazu. Vypadá to sympaticky. Tak maturanti, my si dovolíme právě za nás všechny, a je nás tady strašně moc, vám všem popřát do těch let budoucích, věřím, že jich bude strašně moc. Hodně štěstí, zdraví, lásky, prachy jsou potřeba, ale hlavně na maturitu! Dámy a pánové, je mi ctí vám představit kompletní osazenstvo 4. AB. Tohle jsou letošní maturanti, tohle jsou velmi podstatné persony toho dnešního večera. Tell me I'll be this way. Tell me I'll be here forever. Tell me.
Dobrý večer. Pane učiteli, vám samozřejmě dobrý večer. Aby to bylo kompletní, přivítáme osoby, které jsme tu dneska večer už jednou viděli, ale jsou rozhodně podstatné i pro čtvrtou C. Dámy a pánové, ředitel, pan inženýr David Vítek a zástupkyně paní magistra Iveta Háklová. Pojďte za námi. Pane řediteli, dobrý večer. My už jsme si to nacvičili, krásně připravený zpěvový mikrofon, protože maturantní cvička. My jsme se tady před chvíličkou s panem ředitelem tak trošku přetahovali o mikrofon a říkali jsme si, že by byla strašná škoda ten proslov oficiálně pro vás tak nějak zatajit. Tak my jsme si říkali, dáme ho ještě jednou a speciálně pro vás. Pane řediteli, prosím. Tak, zdravím maturanty 4C. Věřím, že všichni maturitu bez problémů a úspěšně složíte, ale máme tady ještě jednu dvojitou premiéru. Vy všichni tady máte, protože jste poprvé maturanti, ale máme tady ještě Štěpána, našeho prvního učitele mateřské školy. Takže gratuluji. Takže to je úžasné a věřím, že bude jeden z nejlepších učitelů mateřské školy u nás. Určitě učitelé mateřských škol jsou žádaní, protože žádní nejsou. Takže ještě jednou vám všechny přeji, užijte si dnešní večer a bavte se. Děkujeme, pane ředitele inženýr David Vítek. Děkuji pěkně. Přátelé však tvrdí úplně opak, jak jinak říci sáčku od čaje, než to je ryba na suchu. Její nejčastější práce v hodině je spaní, protože je noční živel, v noci nespí a než to spává. Tedy většinou Denisa alias Deniska Škorpíková řídí se hesem, nenaučila jsem se, aby se mu uteču před hodinou na kavíčko. Ve školním divadle geniálně stvárnila špindíru věru svým manželek, ve výtvarné výchově je velmi znatná a jestli je při malování nějaký postup, nezapomeňte ji ho říci víckrát, jen tak pro jistotu. Dámy a pánové, v tomto okamžiku, ano, sledujeme něco, co se občas stane, že se občas na něco zapomene. Já jsem si říkal, hele, jestli jsme to možná neměli nalít předem, ale to vůbec nevadí, o to bude zajímavější, ale takhle původně, já jsem si říkal, že jste třídě abstinentů, proto máte prázdné skleničky, jo? Ale to nevadí. Klidně to tady rozpoucháme v původě, aspoň se ukáže, jestli pan ředitel umí otvírat flašku, jo? Petra Procházková a Aneta Slávová. Petra Procházková, tak je to taková třídní mamina, abych tak řekl. Všem umí poradit, vyslechnout a pomoci. Je milá, usměvavá a velmi starostlivá. Oslovujte ji vždycky s krátkým E, jako Peťu a ne Péťu. Čert ví, co by se stalo, kdybyste to řekli právě s tím novým E. Taková je Peťa. Aneta Slámová, tak to je spolehlivá, stále vysmátá, hodná, pečlivá a jde si tvrdě za svým cílem. Řídí se heslem Kalím do rána a další tři dny pro bleju. Aneta je taková kočičí máma, ale všechny kočky utekly. Tyto ženy, tyto slečny mají společné, jisté společné záležitosti, praví spolu
prakticky ten volný čas už od prvátu, 24 hodin denně, kromě víkendů, i když teď už i ty víkendy tráví spolu. Trápí je, myšlenky, co bez sebe budou dělat, a asi jim cesty jednou rozdělí. Klára Dvořáková a Markéta Chrlitová. Že je charakteristická svojí výšku a že si je říká čahoun třídy, tak jistě víte, že to je Klárka. Se svojí výškou musí jaksi skočit na kliku, aby otevřela dveře, to je pravda, ale Klárčin vstup do třídy si nejde splést. Její vstupu v krku zažijete jedině Lemondem. Oberte jako informaci pro ty, kteří byste právě Klárku chtěli pozvat na něco dobrého. Na baru. Mezi námi taky Markéta, její zálibou jsou mažoretky a divadlo. Má nadání vytvářet nezapomenutelná divadelní vystoupení, při kterém se baví celá škola ještě další dva roky, třeba úplně v pohodě. Za zmínění stojící ma popelka, která se zapsala do dějin Shakespeareu. Pokud ji potkáte na zábavě, další den vám bude tvrdit, že jste se vůbec neviděli. Miss Markétu můžete pozvat na Sex on the Beach. Baví napomněná Markéta Pocová. Právě zní tímto sám DKO hymna prakticky každé ženy a prachatého muže. Pavlína Pokorná jmenuje se Pavlína, ale nikdo ji neřekne jinak než Pavla. Její nejhorší známka je 1-, pokud je to jinak, tak učitel se zaručeně spletl. Kdyby si třída měla vybrat člověka, co udělá maturitu úplně za všechny, bude to právě ona. Pro zahrání žízně použijte přípravek Lemond, prosím pěkně, aktivujte a aplikujte pravidelně. Markéta Plocová, třída o ní říká, že její nejlepší kamarádka je knížka Ráda zahání krávy, což se určitě velice daří. Pokud s ní pijete, tak dávejte velký, ale velký pozor i na ní samozřejmě. Ráda utíká i za cenu toho, že musí převést pot nebo stopnout auto. Barva jejího oblíbeného alkoholu je zelená. Zuzana Cahová a Štěpán Vyskočil! Přátelé, za chvilku pochopíte, proč ty pingpongové pásky, protože Zuzana Cehová, to je inteligentní, psychicky vyrovnaná, sympatická žena s takovým nespoutaným apetitem k alkoholu. Ráda jezdí s přáteli na bližší cesty, především je třídní pingpongová hvězda, proto ty pánky. Zuzka pije úplně všechno, pokud zvládne otevřít láhev. Taková je Zuzka. A už jsme to zmiňovali, že jsou v takové patřičné dvojici, ta jejich společná záležitost, která je tak nějak spojuje. A Zuzka a Štěpán jsou věrní kamarádi už dlouhých 13 let. No a právě teď ten jediný muž této třídy, Štěpán, o sobě říká, že je takový nadaný mladý sportovec, po kterém ho vyšílí. Třída má všem úplně jinačí názor, je to takový trn mezi růžemi, ale zároveň nejhezčí kluk ve třídě. Což není úplně problém, když je tam někdo jediný, tak musí. Když Štěpán uklidňuje třídu, stihnou i třídy okolo. Štěpán pije s mírou, avšak když mírá, jak se nevím velice, náhradí ho spolužečka nebo Morejšové. Klára Vilínková a Viktorie Sraková. Charakteristice Klára Vilínková dokáže být ten nejotravnější člověk v hodinách, často vydává zvuky jako například nebo ťuká do levice. Mimo jiné má velmi dobré kamarádky, které zásobují psacími potřebami. Díky Lucce a Vidě má naplánovanou prakticky celou svatbu a všichni jsme, tak jak jsme tady zváni samozřejmě. Jestli chcete na něco pozvat na panáka,
tak se vyvarujte jelenovi, tak je to v takové poznámce, mějte to na paměti. Viktorie Straková, to je sympatická, usměvavá a skvělá balistka. Má celou třídu tak ráda, že by láskou sežrala. Ona bohužel je vegetariánka, no tak co se dá dělat. Ráda útočí na své kamarády Kostka Meredu, můžete jich pozvat na exotického panáka Malibu. Možná se to bude hodit, ono to zatím vypadá tak úsměvně, ta prázdná sklenička i Malibu by do toho šlo, ale my tam dáme šampaňské. Renáta Vašková a Denisa Prahová. Slečny maturita letošního roku. Renáta Vašková nejraději zpívá intro pod postelí v úložném prostoru a odpadky vyhazuje za salkový z koše. Životní láskou je vždycky kluk jménem Tomáš se svojí spoluřadící, excelují spoluprací při písemkách. Její osudové pití je něco, co jsem si musel i na Google dohledat a normálně jsem to nenašel. Člověče, co to je za pití? Ringmeister se to jmenuje. Tak jsem si říkal, že to není nějaký jako pití, který si sama vymyslela, znáte to? Taky nevíte, že ne? Já jsem to ani na Google nenašel. No pojďme na Denisu. Má kamarádky úplně všude, fascinují jí ploty a třídu fascinuje její umění příkat. Jak poznáte, že je to pěla, tak zpívá, vypráví o vesmíru víc než obvykle a mluví plynule slovensky. A teď mezi námi, jestli se chcete pobavit, zeptejte se Denči, čo pově koň, keď přijde do baru. Za nejvesmírnější alkohol považuje Tatraný, tak přátelé, perte to jako inspiraci na bar. Ivana Mirková a Anička Leštovičko. Také Mirka je prostě náš chlapák, každému ráda pomůže a občas je až moc hodná. Jelikož se Ivence často nechci po svých, tak dokáže vždycky sehnat odvoz, třeba i pana Školníka, to se údajně taky stalo. Když mi dnes lidu první počin sáhne je takzvaný Jäger. Chci za Jägermeister, to je pozvánka na bar, konkrétně pro Ivonu Volimirku. Už za malý okamžik, dnes modré, Anička Leštovičková, Anička to je takový tichý člověk, ale když něco řekne, tak to opravdu stojí za to, třída jistě potvrdí. A nikdy mluví dřív, než si myslí, a tím vlastně pomáhá kompletně celé osazenstvo této třídy. Ráda jezdí paří do Třebíče za svou spolusedící Evčou, se kterou není kamarádka, pouze spolusedící, jako správná vesničanka, miluje pálenky úplně všeho druhu. Takže jak říkám, tohle berte jako pozvánku na bar a jinak dnes večer pro vás Ivona Mirková a Anička Leštovičková, Eva Čapková a Martina Kuchová. A tradiční charakteristika Eva Čapková skvostně hrají na klavír a ráda vám vypočítá každý příklad z matematiky. Její sarkazmus prakticky celou třídu zabíjí a je depresivní ve všech případech. Ale když říká, že vás má, nemá ráda, pozor, nemá ráda, nedělá si srandu. To je potřeba si pamatovat. Třešně krivetka je její jasná volba. Hezky to bude ladit, panečku. Martina Kochová, další letošní maturantka, skvělá spolusedící, která se řídí tím, že se dá všechno stihnout 5 minut před hodinou. Aby jí škola neublížila, chodí až tak na druhou nebo třetí hodinu. Její děti se budou jmenovat Mečislav a Šablárie. Po Stušková si oblíbila bouchanou tekilu, avšak co Miro je úplně nejvíc,
Tak to je legendární drink Sex on the Beach. Ještě kytička, tak. Bez kytičky nelze odejít. Vidíte je Zápková, Lucie Pežárová a Viktorie Jandová. Pojďme na charakteristiku Ivetky, Iveta je Zápková, druhá nejmenší členka této třídy a naše malinová nádhera. Má ráda rádoby vtipné TikToky, který nebaví holky v lavici. Má chytré obsa, který zablokoval internetové bankovnictví. To se občas stane, no tak se to stane. Iveta aktuálně oficiálně ošerpována, přípitek na chvilku bude kompletní, tak hezky. A samozřejmě se růží odchází Iveta na tu fotoznačku, kterou jsme si již pevně měřím správně učili. Lucie Pořárová, její nejoblíbenější předmět je jednoznačně angličtina. Pokud ji chcete navštívit, bydlí ve vesnici, kterou neznají prý ani Google mapy. Lucka si užije každou party a nezastaví ji ani ztracená občanka. A co, no to se taky stane. Lucie Pořárová momentálně od pana ředitele získala kytičku a postoupíme do třinice s námi Viktorie Jandová. Je to naše Viktory a to znamená vítězství. Její nejoblíbenější předmět je rozhodně matika, ve které nejraději počítá minuty do konce hodiny. Její nejlepší kamarád je míč, je to Lucika třídy. A jinak něco, co společně vyznačuje právě tuto tradici, a to je rozhodně ten drink, na který holky můžete pozvat, je to prosím pěkně Pilňáková Ada, Denisa Hrdlová, Nikola Hračová a Nikola Hrdličková. Zatím nejvíc konfet, který tady zatím proletěli. Tak je úspěch. Jsem zvědavý, jestli se to potom tak jako v pořádku uklidí. No nicméně, Denisa Hrdlová, třída Elite ví, že je nejoblíbenější zvířátko. A počkej, hodně, kdyby tam nastupuje, teď plní na kýba člověče. Lenka nebo Nikola, která to je češi? Lenka, jo? Nikola. Počkej, Lenka, Nikola, Denisa tady má. Tak vy mi říkáte, že to není Denisa osoba, člověče. No, ale mám tady Denisku, tak jo, tak to byla Denisa, prosím, děkuji. Holky, ještě jsme si úplně neseznámili, to je ta chyba, no. Třída o ní ví, že je její nejoblíbenější zvířátko, je akvarijní rybička, ale když uvidí křivavu, tak si ji roztočí kladivo a ještě s ní nesede. Je to byla přátelská, ale občas trochu nervózní holčina, která ovšem pije všechno, co teče. Teď by tady měl být Nikola. Souhlasíte, výborně. Nikola Hudačová přijde o něj říká, že umí být velice sarkastická. Má smysl pro humor, měkče a děkče, které se nebojí projevit svůj názor, ale někdy až příliš razantně. Tak pozor na ní, pije všechno a celkem i ráda. A tuto tradici uzavírá právě teď Lenka Hrdličková. O Lenče se ví, že to je takové roztomilé děvče, které dokáže kdykoliv zlepšit den všem svým kamarádům. Můžete si s ní zatančit, pokud jí pozvete třeba na malý s kolou, tak to je taková vstupenka na taneční parket. Samozřejmě už za malý okamžik fotoznačka připravená pro třetí, čtvrtou aktuální tradice. A ještě jednou si děvčata představíme, kde jsme ještě pro vás jistě tady dispozici. Denisa Hrdlová, Nikola Hudačová, Lenka Hrdličková. Zuzana Vítková a Andrea Svobodová. Která v tomto okamžiku přistoupila oficiálnímu aktu šlapování. Je to šenkýřské třídy, který zálibou je tup zírat na určitého člověka. Tak kdyby se tenhle večer stalo, tak to prostě má, tak to je. Když se odskočí na záchod, je pravděpodobné, že se vrátí se zlomenou nohou. Osvěžující mentolová příchuť zelené jí dodá do patřičnou energii prakticky na celý dnešní večer, tak vy to berte jako takovou zákulisní informaci.
Andrea Svobodová je spolehlivá a pečlivá, je to třídní rychlík, skvěle zdolá vždycky formou a má autobusák, dojde za 4 minuty, což je neuvěřitelný. Hraje na housle, ale pozor, housle jsou viola. Má za rybu vzí, padání, tudíž je sportovec abstinent. Slova a písmen, ono to teď vypadá, že abstinenty, co se přípětku týče, ale jak jsem říkal už několikrát, to přátelé dneska večer rozhodně doladíme. Karla Žiráková, Karli Jováková! To je Karina Čermáková. Třídelně říká, že je to nejnegativnější člověk na škole a její agresivní pudy schovává za vzhled úsměv. Je to party jak pro každou špatnost, žádná party není dobrá party, pokud začíná bez kamči. A když ji nabídete morky na školu, tak to bude úplně dokonalý, a když se do toho úplně opřete, tak nějak společně umí zvládnout i celou láhev. To jen tak, abyste věděli případně, do jakého boje se pouštíte. Karolína Vlachová má ráda společnost, která vypráví své životní příběhy s reklamou, kolikrát na zlomené srdce, a počet se od nás součtu pětek z matematiky. Ve výtvarné výchově kreslí, pouze depresivní obrázky, nebo zuřivě stříhá papír. Ve třídě si udělá takovou svou vlastní domácnost, toho ona umí. Většinou se zabouchne po 4 bouchaných tekilách. Musíme zapomenout jen oficiálně šéfování třídní paní učitelky. Logicky jeden jediný muž se toho taky chopí, tak. A vidím tam, že za chviličku přijde i na takzvanou obálkovou záležitost. Ale u platky ono to funguje, maturita se blíží, musíme tomu štěstíčku jít trošku naproti. To je pravda. Jo, pozor, ale to je taková podpultová kytka, hele, moc pěkná, moc pěkná. Přátelé, maturanti, maturantky, vy jste trošku na suchu, nebojte se, my to za chvilku doladíme, jo? Tady bude mít hlavní úkol pan ředitel a pan učitel, přece jenom ty chlapy by to měli bouchnout, tak za chvilku ten prostor dáme, aby to tam bylo hezký, aby to tam bylo úplně dokonalý. Já taky pro vás něco mám. A možná si říkám, že bychom, prosím, přiložili ruku nějak dílu. Každopádně momentálně sledujeme oficiální slova díků třídní paní učitelce, která rozhodně patří to poděkování. A je to třídní paní učitelka magistra Alice Soukupová. Roztančíme davy, až padnem od únavy a už.
kdyby som ja bola učiteľkou. Tak čo? Dělám stojky.
do portou. Zelená plete potka. Oni bume tak za tequila vyspíči a bejke rovka. Koňak a slivovička, vyskyvec borovička. Party miči, záno, šampáno, punč a drog a pivo a rum. Ženy sú plemeno zrádne. Na vteřinu. Jdeme na to za 3, 2, 1, jdeme na to teď! Ladies and gents, this is the moment you've waited for.
Thank you.
spend a lot of money on my brand new guitar. Baby's got a habit, diamond rings and Fendi sports bras. Riding down Rodeo in my Maserati sports car. Sexy and I know.